Tatiana. Teenagerský idol, zpěvák Martin Harych, se o prázdninách rozhodně nenudil. My jsme jej zastihli na koncertu v Ostravě, kam dorazil z letního tábora H plus H ve Friedlandu nad Ostravicí. Tyto dvojmesačné prázdniny ušly, jako keby trvaly 4 dny. Tak jsem se nestihl zpamětat, že začali a už aj končili. Čiže byly rychlé a byly plné hudby. Koncert v Nové Karolíně nabídl hned 2 samostatná vystoupení. Po Martinu Harychovi se ostravskému publiku představila slovenská zpěvačka Celeste Buckingham. Pověstnou třešničkou na dortu byl jejich společný duet Mám tě málo. Nás proto zajímalo, jak ke spolupráci mezi oběma zpěváky došlo. Přes internetový hovor som jej hral skladbu Mám ťa málo na gitare a ona počula asi 3 riadky a povedala, že áno, že toto je ono, tak sme vlastne naspievali duet Mám ťa málo, ktorý o vzdialenej láske, ktorá myslím si, že v dnešnom svete asi dosť bežná a častá. Je to milý človek a veľmi talentovaný hudobník, akože hrá, tuším, že má 5 nástrojov a strašne maká na to hudobné, akože ten instrumentál je ten hudobný čas toho. Jestli bude spolupráce obou talentovaných zpěváků pokračovat, to ukáže čas. Rozhodně teď je na pořadu dne škola. Tento rok maturujem, čiže posledný rok na strednej škole, na gymnáziu. Budem musieť nájsť nejakú skrátka takú zlatú strednú cestu, aby nič nešlo bokom. Nadšení ostravských fanoušků nebralo konce. Bezprostředně po vystoupení se vytvořila nekonečná řada čekající na autogram. Předpokládáme, že ještě teď Martin se Celest sedí v Ostravě a podepisují.